Některá místa jsou plná ticha, ale to ticho děsí víc než křik. Jsou brány, které by se nikdy neměly otevírat. Za nimi leží strach, temnota a smrt. Vítejte v podcastu Temná místa. V dnešní epizodě se vydáme do Pensylvánie a začneme v Penhurst State School and Hospital, což byl projekt, který schválil v roce 1903 pensylvánský parlament a mělo jít o vybudování vlastně specializovaného zařízení pro osoby s mentálním postižením a epilepsií. Ústav byl oficiálně otevřen 23. listopadu 1908, kdy byl přijat první pacient, označovaný prostě jako pacient číslo 1. Už to tam jako trošku evokuje něco divného. No jako jakmile ti číslujou... No právě, známe to z jiné historie. Ano, je jako většinou něco špatně, no. Celkově ten areál byl obrovský, měl více než 30 budov a ty budovy byly z červených cihel, terakoty a žuly a rozkládalo se to na několik stovkách akrů. Co mi to jen připomíná? No, nic, nevyzrazuj dopředu. Ne, nebudu. Všechny ty budovy ale byly propojené tunely a krátkými krytými chodbami, aby se personál, ale i pacienti mohli pohybovat jako tím celým areálem, ale bez kontaktu s okolním světem. Mm-hmm. Ten Penhurst byl vlastně navržený jako zcela izolovaný mikrosvět, který měl být naprosto soběstačný, ale prostě uzavřený a mimo lidi. Mm. A právě tahle izolace se později stala jedním z jeho nejtemnějších rysů, což asi... Dává to smysl. Jako dává smysl, no. Z původního útočiště se velmi rychle stal odkladiště všeho, co společnost nechtěla vidět. Mm-hmm. Do tady toho místa byli posíláni nejen lidé s mentálním postižením, ale i sirotci, imigranti, starší lidé a dokonce i jedinci, kteří byli jen nepohodlní v uvozovkách nebo prostě nezapadali do společnosti. Jasně, takže to vybudovali něco, kam prostě, aby ten svět vypadal dokonale na venek. Jo. Podle mě jako to mělo dobrý záměr, ale zvrhlo se to přesně v něco špatného a stalo se z toho něco, co se z toho nikdy stát nemělo. Dokonce jsem četla i nějaký zmínky o tom, že třeba když byla nějaká chudá rodina a jejich dítě se chovalo jinak než ty ostatní, například třeba trvalo díl, než se naučil číst, nebo bylo hyperaktivní, no tak ten ústav byl pro ně ideálním řešením, že jo? Jasně. V duchu tehdejší eugeniky byli pacienti systematicky označováni nálepkami jako idiot, imbecil nebo degenerát. A jeden z hlavních lékařů tohoto ústavu tehdy prohlásil větu, která zněla: každý slabomyslný člověk je potenciální zločinec. Asi k tomu není co víc říct. Když někoho teda přijali do tohoto ústavu, tak ty lidi byli tříděni podle fyzického, mentálního i zubního stavu, což mě docela překvapilo, a byli zařazeni do systémové nucené práce. Pracovali tam na farmách, v prádelnách, v dílnách, v řeznictví nebo třeba v ševcovně. Nejvyšší soud později tento systém popsal jako nedobrovolnou služební práci blízkou otroctví. Jako ty znaky to má, no. Že to ale vzniklo proto, aby ses tam asi napravila, nebo abys měla klid, abys prostě nebyla v tom klasickém schonu běžného života a vlastně jsi tam pak jenom makala, tak nic moc teda. No. Podmínky tam byly naprosto otřesný. Byly tam přeplněné ložnice, to jako myslím v tom smyslu, že někdy na jedné posteli leželo třeba 6 lidí. To není ani jako možný. No je to možný, no, ale prostě jako... No nebo jako schoulený v klubíčku, že jo? A nebo už ležíte na sobě, že? Nebo. Naprosto minimální nebo žádná hygiena. Fyzický tresty se tam hodně používaly. Jakože tě spoutali, třeba izolace v separačních celách a masivní nadužívání psychotropních léků. Místo toho, aby ti dávali skutečné léky na tu tvoji chorobu, tak ti prostě dávali psychotropní léky. Já nevím, jestli to měli jako zábavu, nebo mně to přijde... No. Já nevím. Nepřijde mi to ani vtipný, ani jako nic, prostě je to jako hrozný, no. Děti byly svazovány v kovových postýlkách, někdy už od 6 měsíců věku, bez pohybu a stimulace. Mnohé z nich se samozřejmě díky tomu přestali vyvíjet a některé zemřely na infekce nebo na vyčerpání a jiní dokonce spáchali sebevraždu. Jako to je šílený. Tohle všechno zůstávalo dlouho skryté. Jo? Většinou jako o tom fakt nikdo nevěděl a já si myslím, že pokud tam třeba rodič dával to svoje dítě, tak vůbec nevěděl, do čeho jde. No jasně, protože jako... Ty si prostě fakt myslel, že mu pomáhá tím.
Určitě. Což musí být hrozný, když pak zjistíš, že To bylo úplně to naopak. tak jako vůbec není, no. Zůstávalo to teda skryté, ale až do roku 1968, kdy jeden známý reportér Bill Baldini odvysílal šokující reportáž, která se jmenovala Suffer the Little Children. A on tam v té reportáži na kamerách ukazoval přímo ty děti, jak jsou zavřený v kovových klecích, jak jsou nahý, vyhublí, že tam prostě ležejí dny ve vlastních výkalech. Mm-hmm. A on sám později jako vzpomínal, že jeho štábu se při tom natáčení dělalo fyzicky zle. Jo, že to prostě už jenom na pohled bylo strašně nechutný a opravdu nepříjemný na tohleto vůbec se koukat. Jo. Ale i navzdory tomu, že ta jeho reportáž samozřejmě vyvolala naprostý veřejný pobouření, tak trvalo ještě roky, než přišel fakt jako nějaký zlom a něco se s tím začalo dít. Já tohle jako nikdy nepochopím. Já taky Že to trvá nepochopím, jako jo. takovou dobu. Jo, podle mě pokud někdo něco takového vydá, už by se to mělo začít řešit hned. Okamžitě, a ne no. jako čekat na to, že jestli se to změní, nebo jako co vlastně. No, nebo jako je tam tohle a prostě se s tím směřte a pak se uvidí. No, ale vlastně i kdyby se jako něco změnilo, tak furt to jako nemění nic na tom, že se tam ty hrůzný věci děly a že by za to někdo měl nést odpovědnost. Jo, přesně. Si teda myslím já. Zlom ale nastal v roce 1974, kdy jedna pacientka navštívila svoje rodiče a ty se samozřejmě divili, jak to, že má všude po těle strašný modřiny a je podvyživená a prostě vypadá naprosto příšerně, tak to začali řešit, co se tam teda děje. Mm-hmm. Že si jí samozřejmě ptali, odkud to má, jenomže jelikož tam byla taky hospitalizovaná, protože měla nějakou mentální poruchu, tak samozřejmě jí úplně nechtěli věřit, protože nechtěli ani věřit tomu, že se to tam opravdu děje. Mm-hmm. To je takový, Tomu jako taková rozumím, ta obrana. No. Jo, nechceš to vidět a nechceš věřit tomu, že si svoje dítě poslala do něčeho takového, když si s tou myslela právě, že mu pomáháš. No takže to tam začali jako vyšetřovat a vlastně zjistili to všechno, co jsem už tady zmiňovala. A ještě teda zjistili, že tam ty lidi, kteří se mají starat o ty jejich děti, takže tam normálně mezi nima i pořádali vlastně zápasy. Ale to už je jako No nechutný. To je prostě jako, to je opravdu jako strašný, no. Takže její rodiče podali žalobu na tady ten ústav a dokonce soudce konstatoval, že opravdu jako ten ústav systematicky porušuje základní lidská práva. Popsal tu přeplněnost toho vůbec, že protože tam už bylo, prostě říkám, jako 6 lidí v jedné posteli, jo, šílený, nedostatek personálu, excesivní poutání, izolaci, masivní zneužívání té medikace, že jo, to už jsem taky říkala, takže prostě naprosto šílený. A ten ústav byl celkově označen za nelidský, nebezpečný a protiústavní. Ale samozřejmě ty právní boje trvají strašně dlouhou dobu. Ještě samozřejmě ten ústav se neustále odvolával, jako nechtěli to vzdát, nechtěli se k tomu přiznat. Takže to všechno skončilo až 9. prosince 1987, kdy tady ten komplex byl konečně definitivně celý uzavřený. A to je hrozná doba od té doby, od té reportáže. No hele, jasně. Reportáž 68, žaloba 74 a uzavřeli to 87. Mm-hmm. To je jako šílený. To je opravdu strašně dlouhá doba. Za tu dobu tam mohli ublížit dalším tisícovkám nebo stovkám lidí, kteří tam byli prostě byli prostě nevinní, ani nevěděli, že to není jako správný, možná to jako tušili, ale nemohli se bránit. Jo, přesně tak, no. No za tu dobu té existence tady toho ústavu se odhaduje, že jí prošlo kolem 11 000 dětí a dospělých. Mm-hmm. A mnozí taky zemřeli samozřejmě anonymně a byli pohřbeni v neoznačených hrobech na místním hřbitově. To taky nic moc. No. Tohle místo je fakt hnusný. Mm-hmm. Nebo aspoň ta historie. Po tom uzavření, potom co se to uzavřelo celý, tak ta budova, nebo ty budovy vlastně zůstaly opuštěný a začaly tam tak trochu jako chátrat a samozřejmě vandalové a tak, jak už to jako známe, jak to bývá. A samozřejmě, protože tady to místo nese takovouhle dost temnou historii, tak to přilákává různý návštěvníky, milovníky paranormálních jevů a vyšetřovatelů urbexerů tak. A ty teda často popisují, že už při vstupu do toho areálu cítí silný tlak, mají pocit deprese a neklidu. Mm-hmm. A spousta z nich taky říkala, že cítili, jako že je něco špatně ještě dřív, než vůbec jako vkročili dovnitř do těch budov. Že už jakmile se tam jako k tomu přiblížíš, tak cítíš, že něco není úplně OK. Jedním z nejčastějších jevů je dětský pláč a smích, no to je nejděsivější věc ever. No, to je jako šílené. Děti, prostě to je přesně. Za mě to nejhorší, no. Má se ozývat z prázdných chodeb, zejména v budovách, kde se nacházela dětská oddělení. A lidé popisují, že je tam slyšet kňourání, volání, někdy ten tichý smích.
A když se vydají za tím zvukem, že jo, protože tě zajímá, odkud to jdeš zatím, tak to prostě zmizí. Jako nechtějí moc interagovat, ale dávají o sobě vědět. Jo. Tak. Paranormální týmy tam chodí často s těma EPV zařízeníma a nahrávají to. A jeden z nejznámějších příběhů popsal návštěvník jménem Steve, který byl v podzemní místnosti nějaký a slyšel, jak mu někdo šeptá do ucha: jmenuješ se Steve? On to byl sám. Já bych okamžitě odešla. No. Okamžitě. Tohle místo by mě hodně zajímalo, taky bych se tam šla podívat, ale asi bych se bála už předem teda. No, jako kdyby si někam šla a někdo by ti do ucha řekl: jmenuješ se Anička? No. Tak to s tebou jako musí prostě šíleně hnout. Jo, jmenuju a zdrhla bych, víš, jako, že jo, bych těšilo mě. Prostě, jo, přesně, něco bych jako ze sebe, no, šílený, no. Taky, co se tam objevuje velmi často, tak jsou kroky v prázdných patrech. Je to většinou rychlý dětský dupání, nebo naopak těžký, pomalý kroky, jako by někdo táhl nohy, vlastně jako když, já si to představuji tak, že už jsi úplně vyčerpaná a vlastně už se jenom, anebo seš právě, máš moc medikace a už jsi jenom takový to tělo bez duše, tak už jenom táhneš vlastně za sebou ty nohy. Dva prostě, tě vezmou, že jo, a jenom tě táhnou tam, kam oni chtějí. Jo. Návštěvníci taky uvádějí, že slyšeli hádky, normálně jak se jako hádají asi dva duchové, to mi přišlo taky vtipný trošku. Šepoty často a někdy dva hlasy najednou, jak mluví, ale to samý. Jako říkají ti to samý, ale jsou to dva hlasy, což je zajímavý. No to je. Zvlášť silné zážitky se vážou k separačním celám, jak jsem říkala, že je jako, že je izolovali, no. Lidé tam hlásí náhlý tlak na hrudi, potíže s dýcháním, až jako takovou tu šílenou paniku, co máš v sobě a neumíš to uklidnit. Hněv nebo pocit, že je někdo tlačí směrem ke schodům anebo do místnosti. Buď to tě vytlačuje jako pryč, anebo dovnitř. To taky záleží podle mě, jestli se těm entitám líbíš nebo ne. No právě. Si myslím teda, jo. Někteří tam teď museli okamžitě odejít a už tam prostě jako někdy by nevkročili podle jejich slov a vůbec se jim teda nedivím. Já taky ne, no. Paranormální vyšetřovací týmy také popisují pohyby předmětů. Tam jsou vlastně, oni tam zůstali, jo, vlastně to vybavení, takže ty vozíky tam zůstaly, kovový nástroje a tak dále. A tohle to všechno oni, ty paranormální vyšetřovatelé, tvrdí, že se tam prostě neustále se to furt hejbe. Tam prostě není klid. Já bych tomu ale i věřila. No, jako tam toho se stalo tolik špatného, jo, to muselo být něco strašného. Že ty entity a ty duchové, které tam zůstanou na tom místě, budou tak šíleně naštvaný. Jo, přesně, no. Objevují se zde i svědectví o zjevení malé holčičky, která bloudí chodbami, dívá se jakoby do dálky a vždycky zajde za roh a tam zmizí. Takový to je, čau. No. Jste tady, je to dobrý? Jakože ona to tam asi nějak kontroluje, nebo nevím úplně, co znamená to její zjevení. A zajímavý taky je, že většina lidí tvrdí, že energie toho místa ale není vyloženě agresivní. Že spíš ta energie, která tam je, vyvolává jako zoufalství, nebo jakože energie zoufalství. Jo. Nevím, jak jinak to jako říct, no. Ale to by taky se dělo k tomu místu, jakože když víme, co se tam dělo a ty lidi se nemohli víceméně nějak extra bránit. Jasně. Tam prostě byli zoufalí, protože když tam třeba byl někdo, kdo měl nějakou slabší mentální poruchu, tak třeba věděl, co se jako bude dít a co se mu děje a prožíval to, ale nemohl říct. Vnímáš. Podle mě, i když máš jako nějakou těžší tu poruchu, tak ale vnímáš, jestli jsi v prostředí, který je dobrý anebo špatný. Jako, a to je na tom podle mě to jako nejhorší. No. Že oni neměli vlastně ani komu říct o pomoc. Když možná řekli, no tak jim dali nějaký psychotropní látky a dali na separační cely a tím to pro ně končilo. Jo, přesně tak, no. Ještě teda existují vlastně příběhy o tom, že potom, co bylo ten areál, ten komplex byl uzavřen, takže se tam vloupávaly skupiny, které tam měly provádět okultní rituály. A že prý ty místa docela jsou jednoduše k nalezení. A že tam zase, přímo na těch konkrétních místech, kde to prováděli, tak tam je ta energie už jako negativní. Jo. Což mi docela dává smysl, no. Souhlasím. Veď. Dneska je teda část tady toho místa hrůzy, řekněme si, využívána jako komerční strašidelná atrakce, což mi teda taky nepřijde úplně OK. Nejenom mě, ale samozřejmě jako víc lidem to prostě přijde jako vlastně, že to je neúctivý a vlastně jako, že se to vysmívá tomu, co se tam jako dělo za naprostý hrůzy, no. Nevím, přijde mi, že to prostě zlehčuje to skutečné utrpení, který se tam dělo a že by to tak být nemělo, no. Jo, jako za mě to určitě jako košer není.
Takže tady to místo je za mě super jako z hlediska paranormálních jevů, ale je to teda něco, kam bych asi nešla. Na tohle místo bych nešla. Souhlasím. Dalším místem je Farnsworth House Inn, který se nachází v Gettysburgu a patří mezi nejznámější historicky i paranormálně významná místa v zemi. Původní dřevěná stavba byla postavena kolem roku 1810 na pozemku, který původně vlastnil reverend a potom dům prodal a rozšířil další majitel. Ten teda potom zemřel v roce 1851 a dům převzala banka. A od něj si to koupil další majitel v roce 1852. A ten během americké občanské války utek. Během bitvy u Gettysburgu, která se konala 1. až 3. července 1863, se tenhle dům ocitl v samém středu těch bojů. Konfederační vojáci obsadili půdu a podkroví a odtamtud stříleli na unijní vojáky na nedalekém Cemetery Hill. Měli dobrý výhled. Dům to odnesl více než 100 děr od kulek ve zdi domu. A opravdu tam ty stopy pořád ještě jsou. Po boji se dům proměnil v polehčovací nemocnici, kde byli ošetřovaní ranění z obou stran a vlastně někteří tam i zemřeli. Po válce se rodina toho majitele, který utekl, vrátila, ale dům brzy prodali, pak další majitelé ho prodali a takhle to šlo pořád dokola. Až do první poloviny 20. století, kdy dům koupila jistá rodina Blackových. A ty z těch děr od kulek udělali vlastně turistickou atrakci. A tomu domu se pak začalo říkat Sleepy Hollow Lodge. No ale protože to je opravdu zajímavý. No jako to bych se taky přišla podívat, no jasně. Protože to je fakt jako zajímavá věc a jestli to tam nechali, ani to právě neopravili, tak je to super. A že nikdo za tu dobu to neopravil. Ne, on to tam fakt jako celý ten štít je pokrytej těma děrama od těch kulek a jde to vidět krásně i na těch fotkách. Super. V roce 1972 dům koupili a zachránili před bouráním další majitelé a ty ho obnovili do historického stavu a otevřeli ho jako penzion s restaurací a jako turistickou atrakci. A majitel ho pojmenoval na počest generála, který padl právě v závěru té bitvy, ale ten generál sám s domem neměl vůbec nic společného. Asi jenom jako na počest, tak proč ne? No jasně. Tak jestli ho nějak historicky měl rád, nebo přesně líbilo se mu nějaký jeho jako... Že nepojmenováváš domy nebo věci po lidech, který ti nic neřeknou. A nebo nemáš rád, přesně tak. A teď se dostaneme k té turistické atrakci. Protože v tom domě má být až 16 identifikovaných duchů. A z nich má údajně každý vlastní historii nebo nějakou osobnost. A mezi ty nejznámější patří duch porodní báby, která se objevuje hlavně v jedné místnosti, která se jmenuje Sarah Black Room. Nikdo neví, proč se jmenuje Sarah a já to typuju na to, že to buď byla ta porodní bába, anebo nějaká paní, která tam žila. Mohlo by být. A ty lidi, když se ubytujou v tom penzionu přímo v tomhle pokoji, tak cítí, jak je někdo jako přikrývá, když jsou v posteli. Což bude... Že to je hodnej duch. Vypadá to, že jo. On nějak jako škodit nebude. Ono tebe pečuje. Přesně tak. Toho bych chtěla doma. A v okně téhle místnosti bylo zachyceno údajně světlo nebo postava a tahle místnost je jedna z nejaktivnějších místností v domě. Takže možná tam bude jak duch porodní báby, anebo možná ještě další. Tak když by byla 16, je to docela dost. Právě no. Mohl bych tam jako být víc najednou, mohl se střídat. To určitě no. Další duch, který se tam zjevuje, je duch 12letého chlapce, který ho pojmenovali Jeremy. A to kvůli tomu, že jistý Jeremy měl po těžké nehodě, nějak blíže nespecifikovaný, zemřít na pozemku u toho domu v 19. století. A jeho přítomnost je prý spojována s dětskými kroky, smíchem, což je hrozně creepy. No zase no, dětský smích. Jsme zase u toho. Pohybuje předměty a jemně jako interaguje s těma lidma, co tam chodí. Což je jako zajímavý. Proč to ne? Super, no jasně. Ale kdybych slyšela jenom ten smích, tak se zblázním. No podle mě jako nejhorší, když někde seš v nějaký místnosti a jenom slyšíš dětský smích, ale nikdo tam není. Jo. A ty si neumíš vysvětlit, jak to, že to slyšíš. Když tam nikdo není. Ještě dětský smích, to je takový ten pronikavý prostě. Jo, když pak uvidíš nějakou mini postavičku, která nevypadá jako člověk a slyšíš ten dětský smích, tak už ti to jako sepne. A... Jo, už aspoň jako přesně si to spojíš. Jo. Ale když máš jen ten zvuk, tak to je strašný. Hlavně ještě pak máme, že jo, jako takovej ten zoufalej smích a ten šťastný smích. Což jako tady nevíme, jaký to je, ale každopádně dětský smích je vždycky strašidelný. Tak je. Další duch by měl být mladý voják, který je v podkroví a ten každou noc hraje na nějaký hudební nástroj.
ale ty ten nástroj jako nedokážeš rozpoznat. Ale přeci slyšíš, že to není žádná hudba, prostě nějaký drnkání třeba. Jasný. A po každý na jiný? Ne, furt na stejný. Furt na stejný. A můžeš slyšet i jeho kroky a nějaký hlas, který připisují jemu. Ale nikdo neví, jestli to je přesně on, nebo to je další z těch 16 duchů. No jasný. Pak tam jsou taky konfederační vojáci. A ty podle vyprávění hlídají chodby a půdu, kde se pohybovali. A když se ti jako zjeví nebo jsou v blízkosti tebe, tak cítíš vůni doutníků. Takhle to voní. To voní, no. A právě podle toho oni poznají, že to jsou přímo tyhle vojáci. Jasný. Že víš, kdo to je prostě. Jo. A další duch, poslední duch těch nejznámějších, by měla být starší žena v oděvu z 19. století. A u ní říkají, že by to mohla být kuchařka nebo hospodyně, protože se chová jako v uvozovkách hrubě k personálu. A občas zatáhne personál jako nějak za oblečení, ale kolikrát takhle v uvozovkách napadne i ty, co tam spějí. Fakt. I ty návštěvníky. Takže těžko říct, kdo by to mohl být. Asi je něčím vadí, že třeba dělají nepořádek, nebo Jasně, a když někdo nedělá z personálu svoji práci správně, tak mu to hned vysvětlí. Přesně, to bude nějaká vedoucí. No jasně, to je super. Hosté i zaměstnanci hlásí různé paranormální jevy, mimo to, jak jsem říkala, co se tam děje a jak se ty duchové projevujou. Další jsou nějaký těžký kroky v chodbách v noci, pocit, že je někdo sleduje, pak taky, že jim někdo dýchá u postele, což není úplně příjemný. Vidějí taky stíny postav, anebo cítí, jak se jich někdo jako dotýká. Takhle to je nepříjemný. To je jako hodně nepříjemný. A tohle všechno vlastně potvrzují i lovci paranormálních jevů, kde jim právě na těch přístrojích něco zaznamenali, nebo vyfotili nějaký přízraky, nebo natočili, prostě něco tam určitě je. A v dnešní době se v tomhle domě pořádají ghost tours. Ta hodinová prohlídka stojí asi 700, takže to není nic moc drahýho. A je to právě fakt zážitek, který by si každý, kdo tam bude ubytovaný, měl zažít. No já bych že je to právě jako fakt skvěle a hodně i lidí, kteří tam jdou, tak si berou sebou svoje přístroje a ve většině případů fakt něco zaznamenají. No počkej, takže já tam se můžu buď to ubytovat, a nebo jít na ghost tour? Jo. Já jsem na to koukala, je třeba i v sobotu a fakt to stojí 700, necelých. No jasně. A noc tam stojí kolik, víme? To jsem nekoukala. Nevíme. Ale je to takový jako penzion útulný, fakt vypadá hrozně hezky, takže to nebude taky nějaký šílený přepal. No jasný, tak hlavně, jestli je to založený na tomhle, tak to bude nějaká jako friendly cena, si myslím. A hlavně, co mě ještě pobavilo, takže ty majitele, když vlastně přijdeš na tu ghost tour, tak oni ti říkají, duchové si najdou vás, vy je hledat prostě nemusíte. No to je taky super, ale... Že oni z toho dělali fakt jako takovouhle v úvozovkách atrakci, ale fakt tam něco se děje. No jasný. Není to jako nic vymyšlenýho. Yeah. A během Halloweenu, když tam přijdeš, tak ta aktivita je mnohem větší než normální dny. To taky dává smysl. Což dává jako smysl docela velký. Jo. No tak vidíš, tak na to místo, co jsem měla, já bych teda nešla, ale na to bych šla. Jako není tam žádný fakt hodně nebezpečný duch. No, vypadá to, nikdo ti jako neobližuje maximálně, když se budeš chovat ošklivě. Tak dostaneš pohlavek, nebo jako tě někdo zatáhá za bundu nebo něco, ale žádný škrábance, žádný fyzický útoky. Když uvidíš poletovat třeba svíčku, tak víš, že to je malý Jeremy. No jasně, to je super. No takže určitě jsem teda do toho předchozího místa to nechám na vás, ale sem určitě vyražte, jestli tam teda někdy budete v Pensylvánii a jestli jste tam už byli, anebo se tam jenom třeba chystáte, tak nám dejte vědět, jestli plánujete navštívit některý z tady těch míst. To je od nás v dnešní epizodě vše. Jestli se vám dnešní díl líbil, nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho podcastu a sdílet ho s přáteli. Děkujeme, že jste poslouchali a až příště zhasnete světlo, vzpomeňte si, že tma nikdy není úplně prázdná. A ať už jste kdekoliv, možná právě teď slyšíte ozvěnu kroků, které nejsou vaše.